just looking for a hand. All we gotta do is offer. What? Ne, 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 to si zdá ženská. Dobrý. Co umíš střílet, ty jo? Pojď, Piper. Tady nikdo není. Ale houbička. Nachňa! Toto bude mega fight. Nachňa, nachňa, nachňa! Hazí po mě kamení. Co děláš, stávej? Tam mám místo granátu, tyjo. To si děláš srandu, ne? Nějaký jídlo, nějaký jídlo. Už nemám žádný jídlo. Dobrý, víte, jak jsem se myslel. Co bude hodit? Sami někde nějaký usmažený jídlo, ne? Slow motion na tebe, kámo. Ale nevím, jak dlouho vydrží. Už skončil.
Ty krásu, co jsem ubral. Pojď chlapče, máš tu mini. Tak tohle bolelo. Ne, tyhle jsem chtěl. Taky džukování bose. Nabij to. Oh, tak málo za něj bylo. Oh, to vypadá zabijácky. Díky. Tak co mi z něj padlo? Heavy leather rack, leg. Ještě něco? Co to vlastně za tu zbraň? To je Power Fist. Tak to je OP. Co to máš schovanýho? Jsem rychle pryč, ty. Taky radiace. Ale komiks. Ty krásu to. Aha, tak si máme Red Way. Tak dva bych viděl. Nice. New Cola Quantum. Jdeme. C.
Co jak jsem toho bossa se musel zabít? Pár týpků tu je. I still say Malone's weak. We caught that detective snooping around, and what does he do? Locks him up. Like he ain't got the balls to just kill him. Who's there? Boo! Umři. Ty krásu, vydržej tyhle ty. Co děláš? Kolik mám těch Steam Packů? Čest, těch tu máme ještě. Má submachine gun? Řekněte mi, že to je lepší než to, co mám teďka v ruce. Kde je ten submachine gun? 45. Tyko sama o sobě. To je místo sniperky. Neměl to být náhodou přenastavený trošku? Halo? Víš co, tady nemáte? To se hodí, taky blík nechci.